Potřebuji dietu v roce 2021. To je klíčové téma tohoto dílu TRIME podcastu, kterého vás vítám. Se mnou je tady Michal Kočí, spoluzakladatel webu TRIME.CZ. Ahoj, Michale. Ahoj, dobrý den. A samozřejmě je tady i Jakub Přibyl, který taky je spoluzakladatelem webu TRIME.CZ a zároveň expert na výživu. A ty nám opět přineseš ty nejaktuálnější informace. Doufám, bych by dodal označku značku TRIME, nejenom ne web, že jsme přímo výrobci. To by samozřejmě stálo za to, ano. A e-shop. Tak, taky, taky. Dobrý. Teď už je to všechno. všechno. Ano, ano, přesně tak, už to máme kompletní, můžeme se do toho pustit. Jakube, první téma, když se bavíme o dietách jako takových, tak vůbec je jako proč vlastně třeba lidi neustále hledají nějaký jako směry těch diet, teď to na tebe se valí ze všech možných stran, keto dieta, jarní detoxy a Bůh ví, co ještě všechno. Už jenom z toho výrazu tváře samozřejmě vím, co si o tom myslíš, ale spíš má zajímá to, proč to vůbec ty lidi dělají. Ne, já jsem si vzpomněl, uh, to, ani se to nemyslím já, já jsem si vzpomněl <laughs> na jednu mojí klientku, kde jsme takhle řešili úpravu stravy a ona pak byla na moravě u nějakých prarodičů a tam ten děda jí vyhnal vidlem ať neřeší kraviny, že kdyby <laughs> ne, že my mladí se máme strašně dobře, že můžeme řešit tady ty pitloviny hmm. a, a vlastně jich se to jakoby netýká. Sice potom jako trpí stejnými civilizačními chorobama a ze špatné výživy, ale. Ta první myšlenka je, že se asi jako máme opravdu dobře, a vlastně jsme na to nebyli připraveni. Po, hmm. čistě po stránce stravovacích návyků. Pro mě, jako když jsme na to nebyli připraveni jako po metabolické stránce, hmm, nebo evolučně jak... je to prostě krátká doba, a, a tak a máme a všeho období, pořád dostatek. Jo, to je Asi ten problém. Je to, je to vlastně to, co řeší jako každý z nás. Jo. My, my už uh, první, uh, aniž bych chodil do jakýchkoliv dietních extrémů, tak to první, co se snažím naučit každého klienta, je vlastně lačnění aby si jako občas od toho jídla odpočinu. To, to, většina lidí, jako, s, kterýma se potkám, tak to neumí. Mm -hmm. jo, pak je druhý extrém, takový ty modelky na cigárech, jako že už pak vlastně zapomenou jíst, tak tam se to zase musí řešit jinak, ale... Jak prim, se teda primárně, dělá pro mě lačnění? Jednoduše, že nejíš, piješ jenom prostě vodu, dlouhou? vodu tak můžeš jít i na několik dní, to už je pak půst, ale obyčejný je prostě pár hodin bez jídla a divil by se si, jak málo lidí, kteří vlastně podlehnou tomu trendu fitness stravy, racionální stravy, uvěří tomu, že vlastně musí jíst ve vysoké frekvenci, aby to tělo mělo všechno, co potřebuje. Ono to vůbec nezajímá. Jo? <laughs> Takový ten největší extrém je, když vlastně jako docvičíš a když, když to ano. potom jakoby spláchnout prostě do mekáče nebo, nebo do fast foodu, prostě jakýhokoliv, že na hranolky. Obecně vlastně ten intermittent fasting dneska mi přijde, že je obrovsky roste na popularitě, je tady spousta aplikací, který ti trekují čas, nějak tě vedou hmm. a podobně. Takže určitě to sem začíná jít. Jako jo, jako, jako, jo, Je to zajímavý téma, pak se to zase zvrhne do toho druhého extrému, že a, že opravdu já pak tam mám prostě 60 letou paní po přechodu diabetičku a, a ona prostě přijde na intermittent fasting a jako vlastně to ještě víc vystresuje to tělo a je to taky zbytečný. Že uvěří zase, uvěří, prostě ty lidi hledají z, a vlastně zkratky, jednoduchý direktivní návody. A opět dostáváme se k tomu, že m, přestávají vnímat ty souvislosti. S tím asi souvisí, teďka budou přicházet novoroční přece takže uh, jak to tam často je, nebo jak to třeba vidíš u tvých klientů hmm. v praxi, jestli prostě tak, co Jakube, prvního první začneme dietu na rok 2021? Já teda musím říct, že mně se to úplně moc hmm. netýká, že ke mně, ke mně se tenhle typ klientů až tak často vlastně nedostává já většinou mám už jako lidi, co buď řeší nějaký závažnější problém metabolický, a sportovní dieta, tam jako nějaký leden moc nehraje roli, takže... Ale obecně dnes bude to velký téma za chvilku. jak tam je, jaký je tvůj názor na všechny ty podzimní detoxy, novoroční dietu, jarní <rý> <rý> detox, <rý> letní, já nevím co? Asi svědomí, no, jako pokud se prostě chováš celoročně rozumně, tak se ti jako první leden moc netýká, je to prostě další běžný den a není potřeba jako nic detoxikovat a, a nas, nas, nějakou extrémní dietu. Jako za mě to je asi to, že ty lidi hledají snadné řešení a jakoby odevzdávají tu zodpovědnost někam, někam jinam směrem právě k těm detoxům nebo k tomu předsevzetí, kdy hmm. kde vlastně stejně, když tam není ta vnitřní motivace, ale potřebu k tomu nějakýho, jako nějaký byč, který tam do určitý míry může být a je zdravý, ale pokud ta vnitřní motivace je nula a je hmm z 90%, tak, tak to asi není úplně správně a není to udržitelný. Jo, jo, ne, nepamatuju si přesně ty čísla, ale vím jako, že, že, to bylo, že ta neúspěšnost je jako extrémně vysoká těch lidí, co vlastně začnou v lednu, jsou tyhle ledňáčci, tak... Prý novoroční předsevzetí vydrží díl než 14 jo. dní. Tak ve výživě to bude možná ještě jako horší číslo. No ale pak teda to zklamání, který přijde z toho, že jsi to zase teda nezvládnul, i ani tentokrát ta dieta vlastně nevyšla, tak možná ty lidi vhání do nějakého jako úplného začarovaného kruhu anebo, nebo, možná i do úplní deprese v tom smyslu, že to vlastně jako třeba ani vůbec nemá smysl něco takového dodržovat. Je to možný, no, to, to, už jsme hodně v oblasti psychologie, to zase jako není moje parketa. Hmm. Tam mě asi napadá, že ty lidi e, mají jako na výběr, nebo často si dají nějaký obrovský cíl, nebo náročný na první pohled pro někoho teďka potřebuji schodit 30 kg, nebo já nevím, ať už to je vybudovat firmu, uběhnout e, maraton a je to asi jak v tom sportu. Tak v zásadě e, za, uběhnout maraton, když se na to budu rok připravovat a vůbec neběhám, tak za ten rok to jako zvládnu ale nejde o to, že první týden začnu s 20 kilometrovými tréninkama, ale půjdu si klidně ano. na dvouhodinovou procházku a postupně to budu nějak modifikovat, takže za mě to je obrovský, obrozky ta automatizace, ty návyky versus něco jakoby dělat na sílu, skvělá knížka, doporučil bych Atomic Habits, kde vlastně jde o to stejně tak. Teď vyšla česky teda mimochodem, Aha, atomové návyky. Uh, jo, jo, a určitě v Česku to bude rychle jeden z bestsellerů. Já v zásadě všechny tyhle, ať už triky nebo nějakou metodologii, uh, používám v podnikání a podobně. A je to prostě úplně stejný, může to člověk aplikovat do sportu, do podnikání, uh -huh. do výživy a devo to si rozkouskovat ten cíl na spoustu těch malých a ten plnit, protože. Kdokoliv třeba vybudoval nějakou firmu nebo je vítězem já nevím, závodu Formule 1. Tak nejdřív potřeboval uh, jezdit motokáry, pak se dostat, já nevím, do Formule 3000, hmm. Formule 2 a tak dál, Pak vůbec se dostat do Formule 1 a pak teoreticky mohl přemýšlet o tom, hmm. že vyhraje třeba jeden závod, nebo dostane se do top ten, ale vlastně ten malý kluk, jako možná má nějaký ten cen, ale je to, jsou to ty postupné kroky a myslím si, že ten sport. Je takový snadno měřitelný na tohle a je jasný, že co se týče jakýkoliv sportovního výkonu, tak nemá smysl teď a zítra jako jezdím každý den 150 km mm -hmm. tréninky. Uh, jako cyklista se mě to doválo tam, ale prostě si to nějak rozkouskuju a za půl roku na tom, na tom budu úplně jinak. A vlastně dát si třeba ten dlouhodobý cíl, ale rozkouskovat ho do těch malých po týdnu a naučit se prostě jeden nový návyk a za týden, za měsíc. Mm, jo, jo a takhle postupovat. S tím pracuji taky a teda ještě jednou bych to zopakoval, atomové návyky, protože potvrzuju, že Michal neprošel mým programem a přesto je jako velmi efektivní a možná je to teda tím, že se řídí návodem. Jakože že jsi přečetl knihu a... No, jako by, Já jsem knihu... dobrý, jo. Ano, jako já fakt... tu knihu nečet, ale mám <laughs> skvělýho kamaráda Kolumbijce, který který vlastně je takový guru přes productivity a tak dál. Hmm. Přečet asi 50, když má skvělou metodiku, dělá eventy po celém světě. Uh, ať už pro podnikatele nebo pro lidi, kteří prostě hledají nějakou jinou cestu, jak se třeba nezbláznit uh, zřízení velkých firm a podobně. Takže uh, ten by na to byl jakoby skvělej. Uh, myslím si, že na Instagramu David Gamba najdete, tak toho sledujte, pořád tam dává nějaký tipy a tak dál. A jako v zásadě je to o tom pochopit ty principy, jak ten mozek funguje a potom už vím, že vlastně něčím, já si jako něco omlouvám, dávám třeba tu zodpovědnost pryč a vědět, že když uh, budu dělat denně 10 minut to a to, tak co to způsobí v tom dlouhodobém horizontu. Asi u toho stravování jako takového to je v podstatě úplně stejný, jestli se to... Je to úplně stejný, prostě ten člověk si musí zvolit svoje tempo, v kterém vlastně se cítí, jako můžeme říct, komfortně a, a ví, že to dokáže prostě naplnit a tu, tu práci si nějak jako systematizovat, strukturovat, si vlastně ty doporučení a mm. absolutně nemá šanci pojmout tu dietu celou. To takhle na, po, nazveme a opravdu si z toho vypíchnout, jak říká Michal, prostě pár pár věcí a vlastně má radost z toho, že se mu jako podařilo naučit něco nového. Druhý extrém je, když ty lidi opravdu nevidějí to, že třeba za týden se naučili dvě, dvě tři nové věci, ale vidí, že prostě 14 dalších ji pokazili. Mm -hmm. A úplně se v tom vlastně začnou realizovat. Tam asi je podle Jako mě... v tom neštěstí, myslíš? No, no, no. no, no. Hmm. Určitě tam je velký téma, jak už jsem zmínil, vnitřní a vnější motivace. Spousta lidí podle mě přijde s nějakou dietou, chci prostě schodit do plavek, uh, já nevím, prostě chci se líbit, jsou to takový ty snadné povrchní věci. No a je to jak, jak, s těma penězma, jako určitě podnikatel by každý potvrdil, že vlastně podnikat kvůli tomu, že jednou možná za deset let budu mít hodně peněz, je nesmysl, stejně tak jako hmm. sportovec, který, který vydělává velký peníze ve třiceti, tak ale od desíti denodenně trénoval za nula, ještě mu to rodiče dotovali a tak dále, tak dále. Prostě nedává smysl deset let dělat něco, když mě to nebaví s tou vidinou, že jednou možná něco budu mít, takže jde o to, pokud mám jenom ten cíl jako vnější, hele, tadyhle budu do plavek a budu se všem líbit nebo budu oblíbená, tak v tu chvíli to asi cesta do, do pekel. Ta vnější motivace určitě je potřeba, hmm. z části, protože jinak bychom tady všichni nějakým způsobem objímali stromy, ale podle mě je to o tom mít to v nějakém balancu třeba 50 na 50, protože ten sport mě musí bavit, ale pokud v tom nebudu chtít být nejlepší, Uh, tak budu pořád uh, si kopat tam s míčem uh, za barákem. Takže nějakým způsobem řešit takové to dlouhodobé, to, co mě baví, to, co mi dává ten dlouhodobý smysl a třeba s těma krátkodobýma cílama, který tam můžou být jako nějaký touchpointy na té cestě. Hmm. Mm -hmm. Ono asi něco podobného platí zase opět u toho stravování v tom smyslu, že uh, je blbost prostě chtít uh, okamžitě nějaký výsledek, ať už je jakýkoliv. Jo, je to vlastně nastavení té mysli. Já jsem zase m, s, četl na tohle téma, a teď si nespomenu na tu autorku, profesorku psychologie, která to pojmenovala vlastně jako růstové mm -hmm. nastavení mysli a fixní nastavení mysli. A já už to vlastně během, během, té úvodní konzultace s tím klientem poznám. Jestli má prostě to růstové nastavení mysli, tak to jsou jako lidi, kteří z té samé konzultace, z, to, z, té samé časové dotace vytěží mnohem víc. Si dělají si poznámky, jsou šťastní, že hmm, zajímavé, tři, tři nové informace a, a za týden to tam vidím, že to je zapracovaný. Pak jsou lidi, kteří si zaplatí tu samou částku, ten samý čas a za týden jsou tam, kde byli a ne, nezmění nic. Jako, a furt čekaj, až začnou, až jako budou ty stoprocentní podmínky, oni nikdy nebudou. A nebo případně, jo. kdy mě tam teda jako Jakube už dotáhnete, že jo? <laughs> jo, to zase popisuju, protože ten, ten náš obor je jako hodně propojený, takže prostě jsou tam lidi přes, přes úpravu vlastně těch pohybových návyků, návyků přes, přes myšlení, tak, tak jedna kolegyně uh, psycholožka právě vyprávěla, jako že velké procento lidí i klientů, co k ní přijdou, tak, tak jsou s tím nastavením, tak tady se má opravte mě. Mm -hmm. <laughs> Říká, já vás opravat nebudu. Jako. Mm -hmm. My jsme tady proto, aby se ten člověk vlastně jako opravil, opravil sám. No. Takže jenom takový průvodce a, a vlastně ušetříme mu ten čas, že si na to bude muset složitě přicházet, metodou pokus omyl, ale prostě pomůže mu interpretovat vlastně ty, ty omily, které ho napadnou dřív než je udělá. A... Ano a zmenšit třeba riziko té chyby yes. a jeho dopadu třeba. Tak, tak. Možná, když to vrátíme zpátky do těch diet, tak co jsou třeba nějaký hlavní rizika, co ty lidi můžou potkat, když se teda už opravdu podlehnou, dejme tomu volání, mm. dejme tomu keto diety takový ty nejsmutnější případy jsou, když se ten člověk takzvaně dietně uškrdí, uškrtí a vlastně vzniknou tam složitější zdravotní komplikace, typicky prostě poruchy funkce štítný žlázy. Štítná žláza jako nemá úplně v oblibě dlouhodobý kalorický restrikce, že na to potom reaguje citlivě a když si uvědomím, že to je vlastně orgán, který potom dosvařídí metabolismus každý buňky, tak tohle je dost zásadní komplikace. A že vlastně obyčejně uškrcená dieta. Že tam hmm. prostě člověk jede, jakoby, že má třeba silnou vůli jako sportovec, nebo to přece zetí, a nedej bože, v tom vydrží jako díl než pár týdnů. Hmm. Což i takový případy jsem měl. To znamená, uh, jde teda tím pádem o to, že ten člověk se vlastně, nebo ten metabolismus toho člověka se prostě vyčerpá tou dietou. Jo, jo, adaptuje se, toto to, to tělo je jako chytřejší než, než naše nápady, nejskvělejší, takže se vlastně jako adaptuje na tohle, v, v literatuře se to jmenuje vlastně syndrom sníženého triod tyroninu a, a prostě ta štítná žláza jakoby zpomalí a vlastně ten člověk potom dokáže, když bychom právě chtěli počítat ty kalorie, tak nám to nebude sedět, protože on dokáže vytěžit úplný nesmysl, Hmm. A ze Instagramu, jo, já nevím, teď nastavme si, že sníš půl kila jídla, tak ty využiješ prostě nějaký procent, to 50, 70, tenhle člověk využije 100%, protože je prostě dlouhodobě vlastně adaptovaný na, na, na tuhle jakoby, na to strádání a všechno to jde do tuku. Hmm. Všechno to jde do té depotní tkáně, která, která slouží k tomu, abych pak vlastně přežil ten ten hladomor. Jasně, to protože se to tělo snaží vlastně zachránit a v chvíli, kdy mu teda přichází potrava, jakákoliv, tak ji okamžitě zásobuje. Tak, tak, do tak, a hned to posílá vlastně do těch adipocitů, opravdu maximální výtěžnost, jako připravuje se na to nejhorší. A, a tohle už jsou pak vlastně ty hormonální poruchy a tam nefunguje absolut. Tam pokud se to pokud ten člověk má tyhle ty symptomy, jak to sám nemůže zvládnout, hmm. to už je prostě... V podstatě na celý realizační tým, endokrinolog, nutricionista, psycholog, jako musí to řešit komplexně, ten člověk se z toho nemůže sám dostat. Hmm. No, když to nezaběhne až do téhle extrémní fáze, ale opravdu ten člověk třeba nějaký dietě teda podlehne, začne ji nějakým způsobem řešit, je třeba dlouhodobě, mm -hmm. dá se to potom nějak opravit? Záleží, jak, jak dlouho v tom je, v tom režimu, a záleží, jaká chybovost v tom režimu je. Hmm. Ale můžou, můžou jako vzniknout závažný, závažné poškození třeba gastrointestiálního gastrointestinálního traktu, ten člověk pak může mít trávící potíže, jo, může to jít až do autoimunity, hmm. může dojít vlastně... Obecně se mluví, ale to je trošku asi jiný téma, pokud bychom se bavili o tom, jestli potřebujeme diety pro rok 2021, tak opravdu stačí se rozvínout kolem sebe. a a jednoznačně, pokud se jako něco nezmění, tak, tak, tak se nemůže nic v tomhle směru změnit a budeme budem prostě pozorovat vlastně ten nárůst těch civilizačních chorob. Jenom, a to by stálo za vysvětlení, když mluvíš o tom, že se nic nezmění, co, co tím vlastně máš na mysli? co se, co se nezmění? Já jsem se díval nedávno vlastně jak narůstá třeba prevalence nebo procento výskytu tzv. metabolického syndromu a my už to pozorujeme jako ve vysokém vysokém procentu zastoupení u dětské populace u, u teenagerů hmm. a to je jakoby toto to je extrém to jsou prostě poruchy uh, glukózové tolerance, to znamená hyperinsulinová no, insulinová intolerance uh, nárůst nebo zvýšení glikémy na lačno, nárůst vlastně glykovaného hemoglobinu dlouhodobě cukru. Pozorujeme tam dokonce i hypertenzi u dětí, jo, arteriální hypertenzi. Pozorujeme tam poruchy lipidového spektra, takže nárůst uh, hypercholesterolemie, hypertrigliceridemie a tady ty zprostí názvy. A samozřejmě obezita, kterou jako nemusím vyšetřovat biochemicky, vidím ji na první pohled a, a zejména, zejména ten typ uh, centrální obezity, androgení, ta, ta mužská obezita, jablko, kdy ten tuk je vlastně uh, ukládán uh, primárně v oblasti břicha a to je mimořádně rizikový faktor. Jasně, uh, tam asi z, možná typuju, proč je to rizikový faktor třeba u té obezity, protože prostě ten tuk se se schraňuje u životně důležitých orgánů. Je tomu. metabolicky aktivní a prostě způsobuje potom vlastně zase, působí prozánětlivě pro a zvyšuje nám tahle, ty, tyhle ty rizikové markery pro výskyt kardiovaskulárních onemocnění poruch vlastně diabetes mellitus druhýho typu, z toho může vzniknout. Hmm. Všechno tam spěje. A, a, co se týče těch, těch neodborných diet, tak a, týká se to toho, že pokud ten člověk opravdu udělá nějakou takovou udělá vlastně razantní změnu a trošku to přepískne, tak se právě dostavuje ten jo efekt. A ten jo efekt neznamená nic jiného, než to, že já přijdu vlastně zase o část té aktivní hmoty, většinou to jsou pak takový ty tuškovitý ruce, nohy, krk, a právě přibude vlastně ta tuková tkáň. A mhm. pak už jde o to, jaký, jaký ten člověk má dispozice, to je vlastně jako genetický dispozice, kam se mu, a, a jaká je distribuce toho, té tukové tkáně, a pokud ještě má to štěstí, že se mu teda ukládá primárně v oblasti břicha, tak ten výsledek je potom jasný. No. Určitě dneska jsou hodně trendy diety low carb, keto, Kdyby si jenom měl říct, pracuje s nimi asi terapeuticky, předpokládám, že budou dávat smysl a určitě tam budou nějaký rizika. A já už jsem se i potkal s lidmi, kteří se mm -hmm. na tom, jakoby, když to řeknu, jednoduše odvařili. Jo, jo, těch případů mám taky několik. Tam bychom asi, to by bylo spíš na samostatný díl, ale v zásadě je potřeba rozlišit vlastně tu pravou ketogenní dietu, kde opravdu to tělo vlastně jako primární zdroj energie používá vlastně mastné kyseliny a produkty metabolismu mastných kyselin, ketolátky a to je jako mimořádně efektivní dieta, vědecky velmi dobře obhajitelná, proti tomu nemůžeme nic namítat, ale zase jako asi z dlouhodobého hlediska to není nic, co bychom mohli nějak plošně doporučit, to vůbec hmm. to patří, to je prostě určený pro jako terapeutická dieta, anebo nemám problém s tím, když se to pojme odborně, tak jako krátkodobý režim je to docela fajn zkušenost ale neznamená to tak, že to jako bude všem vyhovovat. Je to jako poměrně extrémní. A dá se teda vlastně nějaká dieta doporučit teda pro ten rok 2021? Asi žádná z toho extrému, protože pokud ten extrém není jako odborně obhajitelný, že bychom mm. ho napasovali na, na profil toho člověka, tak bych tak bych řekl, že nemusíme hledat tyhle ty zkratky a jednoduchý návody v úvozovkách jednoduchý a stačí opravdu... Jít cestou těch základních úprav. Prostě to, že se budeme bavit, nepít ty kuté kalorie, jo, slazení, a to, na to nepotřebuji jako specialistu. A mm. přesto ty lidi ke mně chodí a vlastně udělám si nutriční anamnézu a pořád tam vidím uh, tuhle tu chybovost, kterou dokáže opravit každý sám, nepoužívat, nebo aby ten jídelníček byl postaven primárně na těch základních potravinách uh, s co nejmenším stupněm zpracování, taky jako na to nepotřebuju žádnou extra dietu. Hmm. Nemusím jít do, do veganství, do lo, low carb a podobně. No prostě není to žádná senzace, že jo? Jo, jo, hledáme, hledáme senzace, no. Hmm. To je asi... Jo, to si myslím, že bude velký problém, že prostě ty lidi odezdají tu zodpovědnost, tady dnes mám jarní, jarní prostě detox a já nevím, co všechno. Samozřejmě krátkodobě na tom budou prospívat, bude jim dobře, ale mm, Takový postřeh na závěr je hodně zajímavý, že kolikrát ty lidi tomu věnují opravdu jako mimořádnou pozornost, stane se to v podstatě takovou jako životní náplní a přesto se v tom úplně ztrácí a jdou jako opravdu špatným směrem. Jdou od diety k dietě. A to ani ne, třeba jako opravdu se zaměřit třeba na ty kalorie nebo, nebo hledají tu spásu v low carb a vlastně přesto jako by ten výsledek neodpovídá vůbec tomu, jaký úsilí do toho vložili jak moc se o to zajímají, kolikrát už jsou jako hodně poučený, že bych skoro z nich mohl udělat kolegu nebo minimálně v hmm. té dietě, ale prostě nepochopí zase, nezasadí do to do toho kontextu, no. Pánové, já vám děkuji za rozhovor. Ještě samozřejmě důležitá informace i pro vás, pro diváky, případně posluchače. Pokud byste k tomuhle tématu měli jakýkoliv komentář, případně tip na další téma, tak určitě můžete, sledujte teda na Instagramu, případně na Facebooku a dejte nám vědět, no a my se na vás budeme těšit zase v dalších epizodách v roce 2021. Mějte se moc hezky. Naschledanou. Naschledanou. Naschledanou.